Vítejte u nového videa. Čína je země s tisíciletou historií, bohatou kulturou a starobylými tradicemi. Probíhající archeologické objevy udivují lidi na celém světě již po staletí. Některé z těchto nálezů jsou docela děsivé. Dnes vám ukážeme 20 nejděsivějších věcí, které byly nalezeny v Číně. Jste na tomto kanálu noví? Určitě se přihlaste k odběru a klikněte na zvoneček a předtím taky lajkněte video. Číslo 20. Kdysi dávno hluboko v prastarých čínských lesích žil malý pták, který by dokonale zapadl do éry dinosaurů. Tento pták měl pozoruhodnou vlastnost, lebku, která se až děsivě podobala lebce T-rexe. Tento dávný pták zvaný Oculodentavis caungrae byl velký asi jako kolibřík a žil přibližně před 120 miliony let v období druhohor. Jeho neuvěřitelně malá velikost mu umožňovala pohybovat se v hustých lesích a vyhýbat se mnohem větším predátorům. Jeho lebka podobná lebce T-rexe nám však dává nahlédnout do světa, který by byl pro jakéhokoliv tvora neobyvatelný. I když se představa obřích dinosaurů potulujících se po zemi může zdát vzrušující, pro člověka by to nebyl svět vhodný k životu. Objev tohoto dávného ptáka je významný, protože zpochybňuje naše chápání vývoje ptačích druhů. Lebka Oculodentavis caungrae, podobná T-rexovi, ještě více podnítila debatu o spojení mezi ptáky a dinosaury. Někteří odborníci se totiž domnívají, že malá lebka tohoto ptáka potvrzuje teorii, že ptáci jsou potomky dinosaurů. Číslo 19. Na Zemi existuje mnoho měst duchů, jedno z nich je vesnice Fengmen. Nachází se ve městě Qinyang v provincii Henan. Příběhy, které tuto oblast obklopují, jsou děsivé a vstup do vesnice stačí k tomu, aby se i ti nejodvážnější jedinci střásli strachy. Vesnice Fengmen je opuštěná již více než 50 let. Podle místní legendy je vesnice už více než 100 let prokletá a každý, kdo do ní vstoupí, riskuje, že ho posednou duchové. Vesnice byla kdysi domovem prosperující komunity, ale její obyvatelé ze dne na den zmizeli a zanechali po sobě jen svůj majetek. Navzdory všem varováním se tým výzkumníků rozhodl místo prozkoumat. Ukázalo se však, že to byla chyba, protože noci byly plné nevysvětlitelných zvuků a nadpřirozených zjevení. Někteří z výzkumníků už po této události nikdy nebyli stejní a odcházeli s příběhy o věcech, které si nedokázali vysvětlit. Lidé žijící v blízkosti vesnice dokonce uváděli, že se jich dotýkaly neviditelné ruce. Číslo 18. Čína ukrývá poněkud zvláštní a fascinující jev zvaný hora kladoucí vejce, známější jako hora Gandeng. Tento geologický zázrak, který se nachází ve východní provincii Shantung, prý jednou za 30 let snáší kamenná vejce. Příběhy, které horu obklopují, jsou velmi poutavé a obsahují mnoho odkazů na místní legendy a mýty, které mají tento zvláštní jev vysvětlit. Podle čínské legendy hora vznikla tak, že drak snesl vejce, ze kterého se vylíhla a vznikla současná hora Gandeng. Vědci se pokoušeli tento jev vysvětlit, ale dodnes zůstává záhadou. Někteří se domnívají, že hora je tvořena sedimentárními horninami, které pravidelně erodují a odhalují kulovité kameny pod povrchem. Záhadou zůstává také skutečnost, že se vejce objevují pouze jednou za 30 let. Hora Gandeng je stará více než 600 milionů let, což ní činí jednu z nejstarších hor v Číně. Podle legendy mají kamenná vejce hory magickou moc a přinášejí štěstí a ochranu před zlými duchy. Odvážili byste si vzít domů kamenné vejce? Číslo 17. Jeskyně Longmen se nacházejí 12 km jižně od města Luoyang v provincii Henan. Jedna z nejznámějších pověstí o jeskyních vypráví, že se jednomu mnichovi zdál sen, ve kterém mu bylo řečeno, aby vytesal skálu a zabránil tak budoucím záplavám. Tyto úchvatné jeskyně tvoří působivý komplex buddhistických skalních chrámů z let 493 až 907. Každý z nich je proveden s pozoruhodnou řemeslnou zručností a detaily, což jim dodává značný náboženský význam. Největší socha v jeskyni je vysoká přes 17 metrů a váží více než 1000 tun. Je známá jako socha Buddhy Vairokana. Jeskyně získaly široké uznání a studium až na počátku 20. století, kdy byla lokalita uznána za archeologický poklad. Předpokládá se také, že je zde ještě mnoho skrytých komor a pokladů, které je třeba objevit. Číslo 16. Říká se, že hora Kunlun je posvátné místo, kde sídlí bohové a bohyně. Podle čínské mytologie sloužila jako most mezi nebem a zemí. Má rozmanité a jedinečné geologické vlastnosti, od ledovců až po čedičové sloupy.
Předpokládá se, že hora vznikla před více než 250 miliony let a v dávných dobách byla považována za domov děsivých zvířat a tajemných bytostí. Podle oblíbené legendy bohyně Nuva dostavila sloup, který podpíral oblohu a způsobila tak jeho naklonění a oddělení nebe a země. Od té doby je hora Kunlun považována za bránu do podsvětí. Někteří lidé věří, že hory obsahují tajnou síť tunelů, které je spojují s dalšími starověkými místy po celém světě. Hory jsou přísně střeženy kvůli své strategické poloze na hranicích s Afghánistánem, Indií, Pákistánem a Tádžikistánem. Jiní se však domnívají, že existuje zlověstnější důvod, proč není lidem dovoleno oblast prozkoumat. Mohlo by se v jeskyních skrývat něco, co vláda nechce, abychom viděli. Co si myslíte vy? Číslo 15. Při představě konkrétního domu v Pekingu, o kterém lidé v 70. letech tvrdili, že v něm straší, může každému přeběhnout mráz po zádech. Chaonej číslo 81 je záhadné, opuštěné sídlo, které se nachází v jedné z nejrušnějších oblastí čínského Pekingu. Dům byl postaven v 18. století, ale již desítky let je zahalen tajemstvím a pověstmi. Ve skutečnosti byl opuštěn ve 40. letech 20. století kvůli rozsahu pověstí, které obklopovaly jeho strašidelnou povahu. V průběhu let došlo k mnoha událostem, které potvrzují pověsti o strašidelném charakteru domu. V 70. letech 20. století několik vojáků tvrdilo, že v budově v noci viděli duchy a odmítali do ní vstoupit po západu slunce. Historie sídla je přinejmenším nejasná. Někteří se domnívají, že byl původně postaven jako chrám, než byl přestavěn na rezidenci. Jiní tvrdí, že ho postavil bohatý obchodník a používal ho jako hráčské doupě. Sídlo v průběhu let měnilo majitele, což vedlo k domněnce, že se v něm stále potulují duchové minulých obyvatel. Další strašidelnou skutečností je, že během druhé světové války sloužil jako vojenská nemocnice. Čínská vláda však odmítá zveřejnit jakékoliv informace o budově nebo její historii. Číslo 14. Záhadné masky ze Sanxingdui jsou mimořádné artefakty, které se vynořily z dávných ruin civilizace Sanxingdui. Tato ztracená civilizace, která se nachází v provincii Sichuan, představovala mnoho záhad, které uchvátily fantazii badatelů. Masky ze Sanxingdui pocházejí z období starověkého čínského království Shu, takže jsou staré více než 3000 let. Jsou vyrobeny z bronzu, dřeva nebo nefritu a vykazují úžasně realistickou mimiku. To, co činí tyto masky tak záhadnými, je jejich neznámý původ a význam. Civilizace Sanxingdui zůstávala historikům dlouho neznámá, dokud nebylo v 80. letech 20. století objeveno archeologické náleziště. Dodnes je záhadou, kdo tyto masky vytvořil a k jakému účelu byly používány. Některé teorie naznačují, že by mohly být používány při náboženských obřadech, rituálech nebo jako symboly moci a postavení. Vědci dokonce navrhují, že Sanxingduové mohli být zcela odlišnou etnickou skupinou. Číslo 13. Přestože dinosauři skutečně existovali, stále mají stejnou fascinaci jako draci a bájná stvoření. Tvor velký jako budova, který loví ve smečkách, zní přirozeně dost děsivě. Ale naštěstí s nimi lidstvo nemusí koexistovat. Různí vědci se však pokoušejí dinosaury přivést zpět k životu. Z nálezů dinosaurích vajec či embryí v Shangxi běhá mnoha lidem mráz po zádech. Předpokládá se, že dinosauří vejce pocházejí z období Jury, tedy přibližně z doby před 145 až 200 miliony let. Další zkoumání ukázalo, že dinosauří embryo bylo nalezeno uvnitř výjimečně dobře zachovalého vejce. Předpokládá se, že patří druhu Hadrosaurus, gigantickému rostlinožravému dinosaurovi s kachním zobákem, který se po zemi pohyboval před více než 66 miliony let. Nález je nejen neuvěřitelně vzácný, ale také nejlépe zachovalým dinosauřím embryem, jaké kdy bylo nalezeno. Čína je bohatým zdrojem skamenělých dinosauřích vajec. Po celé zemi je rozeseto více než 200 nálezišť. Pozoruhodný objev se podařilo v roce 2021, kdy tým vědců našel v čínském městě Kančou shluk skamenělých dinosauřích vajec. Předpokládalo se, že vejce pocházejí z druhu Oviraptorů, skupiny opeřených dinosaurů známých svými výraznými zobáky a propracovanými hřebeny. V roce 2015 byla v jižní Číně nalezena další fosilie dinosauřího embrya. Patřilo druhu Teropoda, skupině masožravých dinosaurů, do které patří i Tyrannosaurus rex. Číslo 12. Objev 113 starověkých hrobek stačí archeology probudit z hlubokého spánku.
Tyto hrobky byly nalezeny ve městě Huanghua v provincii Hebei. Pocházejí z období dynastie východní Han, která trvala v letech 25 až 220. Předpokládá se, že hrobky patřily obyčejným občanům, protože měly jednoduchou konstrukci a postrádaly složité ozdoby nebo řezby. Zajímavostí nálezu je, že každá hrobka obsahovala keramickou nádobu, která se pravděpodobně používala na jídlo nebo jako obětiny pro zesnulé. Vedle hrnců se v mnoha hrobech nacházela keramika, bronzová zrcátka a mince. Dalším zajímavým aspektem nálezu je umístění hrobek. Byly nalezeny v oblasti známé jako Jihong Depression, která má jedinečné geologické vlastnosti. Ačkoliv číslo 113 nemusí mít v kontextu samotných hrobek zvláštní význam, objev velkého počtu hrobek na jednom místě by mohl být pro archeology významný. Co myslíte, že se mohlo stát? Číslo 11. Několik vědců tvrdí, že našli lebku nového lidského druhu, který by mohl být naším nejbližším příbuzným. Tento nález má potenciál změnit naše chápání evoluce člověka. Lebka označovaná jako dračí člověk byla nalezena ve městě Harbin v Číně a je stará více než 146 tisíc let. Tento objev může překlenout propast mezi moderními lidmi a našimi dávnými předky a nabídnout nový pohled na evoluci rodu Homo sapiens. Podle vědců vykazuje dračí člověk jedinečnou kombinaci anatomických znaků, včetně plochého a širokého obličeje a čtvercových očních důlků, které se podobají očním důlkům prvních lidí. Tento nález může pomoci zodpovědět některé otázky týkající se evoluce člověka, protože naše fosilní záznamy z období před 400 až 40 tisíci lety jsou omezené. Pro srovnání známí neandertálci pocházejí pouze z doby před přibližně 400 tisíci lety. K zajímavým faktům o dračím člověku patří, že lebka je největší a nejkompletnější lebkou Homo sapiens, jaká kdy byla nalezena. Velikost mozku dračího člověka se odhaduje na větší než u moderních lidí, což svědčí o pokročilých kognitivních schopnostech. Číslo 10. Švabí farma může znít jako podivný pojem, ale na některých místech, včetně Číny, se jedná o prosperující odvětví, které existuje již desítky let. V Číně se šváby začaly chovat v 80. letech 20. století jako prostředek ke zpracování potravinového odpadu. Myšlenka spočívala ve využití švábu jako přirozeného a účinného způsobu rozkladu organického odpadu. Na těchto farmách se chovají miliardy švábů, kteří jsou krmeni zbytky potravin a zbytky z místních restaurací a potravinářských podniků. Zajímavé je, že samotní šváby jsou v Číně také cennou komoditou. Někteří farmáři je prodávají farmaceutickým společnostem, které z nich vyrábějí tradiční čínské léky, jež údajně léčí nemoci, jako jsou vředy a dýchací potíže. Kromě toho lze jejich skořápky zpracovat na bílkovinný prášek pro krmivo pro zvířata nebo dokonce na kosmetiku. I když se někomu může zdát koncept švabí farmy nevábný, zastánci tvrdí, že jde o udržitelnější a ekologičtější přístup. Objevily se však obavy z podmínek, v nich jsou šváby chováni, a z rizika přenosu nemoci. Číslo 9. O prokletí faraonů a mumií jste již pravděpodobně slyšeli. Ale slyšeli jste o prokletí, které se objevilo s objevem terakotové armády? Císař Qin Shuang, známý svou paranojou, chtěl, aby trpěli ti, kteří ruší jeho odpočinek. Od roku 1974, kdy je farmáři vykopali, bylo vykopáno přibližně 8000 terakotových vojáků, z nichž každý má své jedinečné rysy v obličeji. Předpokládá se, že je císař Qin Shuang nechal vyrobit, aby ho chránili v posmrtném životě, což svědčí o jeho paranoje a touze po nesmrtelnosti. Zatímco objev terakotové armády byl oslavován jako významný archeologický úspěch, objevily se také zvěsti o kletbě spojené s tímto místem. Podle legendy se na objevu armády podílelo 7 zemědělců, které všechny postihlo strašné neštěstí. 2 z nich zemřeli krátce po objevu, zatímco zbylých 5 zůstalo v chudobě a s podlomeným zdravím. Někteří tyto útrapy přičítají duchu císaře Qin Shuanga, kterého mohl nález jeho armády vyvést z míry. Věříte, že je toto místo prokleté? Napište mi do komentářů. Číslo 8. V dnešní době máme díky moderním technologiím mnoho prostředků k detekci zemětřesení, od GPS po satelitní snímkování. Stále častěji se však objevují technologie z historie, které nás dnes překvapují. Co kdybychom vám řekli, že starověké civilizace měly děsivé způsoby, jak předpovědět, zda se blíží zemětřesení? Ačkoliv v té době existovaly jen omezené metody předpovídání zemětřesení, zařízení Zhanghenga bylo významným úspěchem a dodnes je považováno za mistrovské technické dílo.
Staročínský seismometer, vynalezený před 2000 lety, je neuvěřitelným svědectvím vynalézavosti prvních vědců. Přístroj měl tvar bronzového sudu, zdobil ho složité rytiny a nápisy, ale vnitřní fungování seismometru nebylo vidět. Tento starověký seismometr byl navržen tak, aby detekoval zemětřesení pomocí složitého systému, který dokázal zachytit i ty nejmenší vibrace. Zajímavé je, že za Zhang Hengova života seismometr nikdy nepředpověděl zemětřesení, ale dokázal detekovat malé otřesy, které se vyskytovaly až do vzdálenosti 800 km. Číslo 7. Dosud jsme hovořili především o historii a objevech. Ale co takhle něco, co je možná stokrát děsivější a znepokojivě nedávné? Manželství a plození dětí jsou přirozenou a nezbytnou součástí lidského života. Ale když čínská vláda začala sledovat chovnou způsobilost milionů žen v zemi, vyvolalo to světové znepokojení a pobouření. Podle zpráv obsahovala databáze 18 milionů žen v Číně informace o jejich rodinném stavu, věku, vzdělání a o tom, zda jsou vhodné k rozmnožování. Což mnozí považovali za urážlivé a vlezlé. Původ databáze je poněkud nejasný. Některé zdroje naznačují, že mohla být vytvořena jako prostředek ke sledování populačního růstu. Jiné naznačují, že měla sloužit k usnadnění párování. Bez ohledu na původní účel existence takové databáze, oprávněně vyvolala obavy o soukromí a vládní kontrolu v Číně. Číslo 6. V Sanxingdui objevili archeologové složité bronzové předměty a obytní jámy plné starověkých pokladů. Původ a legenda obklopující Sanxingdui však zůstávají zahaleny tajemstvím a vědci se stále snaží rekonstruovat skutečný příběh tohoto místa. Podle některých zdrojů byli obyvatelé Sanxingdui součástí království Shu. Tomuto království vládla řada legendárních králů a někteří se domnívají, že artefakty nalezené v Sanxingdui byly součástí jejich extravagantních pohřebních rituálů. Navzdory svému starobylému původu jsou nalezené artefakty pozoruhodné svou úrovní detailů a řemeslného zpracování. Od složitých bronzových masek po propracované zlaté ozdoby. Každý kus je důkazem zručnosti a kreativity lidí, kteří je vyrobili. Je zřejmé, že lidé ze Sanxingdui byli hluboce spjati se svou vírou a tradicemi a jejich umění jim sloužilo jako způsob spojení s božstvím. Číslo 5. Uprostřed tradičních chrámů, které ho obklopují, působí dračí eskalátor jako podivnost. Ale je to výdobytek moderního designu, který nabízí jedinečný zážitek. Dračí eskalátor v Pekingu je zázrakem architektonického inženýrství. Tento eskalátor je 200 metrů dlouhý a téměř 7 pater vysoký. Původ dračího eskalátoru spočívá v mezinárodní zahradnické výstavě, která se konala v Pekingu v roce 2019 ve čtvrti Yangjing. Expo bylo věnováno tématu žít zeleně, žít lépe a dračí eskalátor byl zařazen, aby během akce zahrnoval prvky a materiály udržitelného designu. Jízda na dračím eskalátoru je zážitek jako žádný jiný. Eskalátor není jen prostředkem pro přesun mezi různými úrovněmi, ale místo toho návštěvníky vezme na cestu řadou úžasných krajin. Dračí eskalátor je navíc obklopen umělým jezerem a cestujícím se při výstupu naskýtá výhled na vodopády a zahrady. Je to mimochodem nejdelší venkovní eskalátor na světě a má kapacitu přepravit až 7300 osob za hodinu. Číslo 4. Jeskyně Víl, která se nachází v pekingské čtvrti Changpsing, je známá díky zavěšeným rakvím, které zdobí její stěny. Tyto rakve byly zavěšeny kmenem Bo, starobylým kmenem, který kdysi dávno obýval tuto oblast. Podle místních legend byla jeskyně postavena před více než 3000 lety v době dynastie Chou a používali ji jako posvátné pohřebiště svých předků. Věřilo se, že se zavěšováním rakví projevovali zemřelým úctu a chránili je před zvířaty a povodněmi. Přesné techniky používané k zavěšování rakví však zůstávají záhadou. V okrese Changpsing se nachází více než 3000 útesů a jeskyní a v mnoha z nich jsou ukryty hrobky a artefakty starých čínských civilizací. Navzdory svému historickému významu jsou zavěšené rakve v jeskyní Víl některými lidmi považovány za strašidelné. Pohled na rakve visící vysoko na stěnách jeskyně může být značně znepokojivý a v jeskyně jsou prý slyšet kroky, i když v ní nikdo není. Číslo 3. Hluboko v srdci Číny leží mumie, která upoutala představivost lidí na celém světě.
Tato starobylá mrtvola, známá jako paní Zdaj, je zdrojem fascinace i znepokojení. Dáma Zdaj byla objevena počátkem 70. let 20. století v hrobce v provincii Hunan. Předpokládá se, že žila v době dynastie Han, která trvala od roku 206 před naším letopočtem do roku 220 našeho letopočtu. Takže je stará více než 2000 let. Paní Zdaj je známá díky svému pozoruhodně zachovalému tělu, které zůstalo z velké části neporušené, přestože je staré více než 2000 letí. Archeologové se domnívají, že mohla být zachována díky pečlivé kombinaci balzamování, dehydratace a použití specializovaných pohřebních materiálů. Hrobka, v níž byla paní Zdaj nalezena, obsahuje více než 1000 artefaktů, včetně složitých hedvábných oděvů a široké škály pohřebních předmětů. Přesné metody, díky nimž se její tělo zachovalo v tak dobrém stavu, zůstávají dodnes určitou záhadou. Pohled na její neměnné rysy zamrzlé v čase zůstávají také hluboce znepokojující, nemyslíte? Číslo 2. Jedním z nejzajímavějších fenoménů, které se v posledních letech objevily v Číně, jsou takzvaná města duchů. Jedná se o masivní zástavbu bytů, kanceláří a veřejných prostor, které byly postaveny, ale v současné době jsou z velké části prázdné. Přízračná atmosféra těchto míst přiměla mnoho lidí přemýšlet o tom, co přesně se zde děje. Jedním z nejznámějších měst duchů v Číně je Ordos. Nachází se v severní části země a bylo navrženo pro více než 1 000 000 lidí, ale od roku 2022 v něm podle odhadů žije pouze 30 000 obyvatel. Město je plné prázdných mrakodrapů, velkolepých náměstí a rozsáhlých dálnic protínajících krajinu. Někteří ho přirovnávají k postapokalyptickému prostředí. Věděli jste, že mnohá čínská města duchů jsou replikami slavných mezinárodních památek, jako je Paříž nebo Manhattan? Ať už je příčina jakákoliv, faktem zůstává, že tato opuštěná města postavená pro miliony lidí jsou v současnosti prázdná a opuštěná. Číslo 1. Atlantida byl bájný ostrov, o němž se poprvé zmiňuje Platón v dialozích Timeus a Critias. Podle legendy Atlantida zcela zanikla v důsledku katastrofy. Věděli jste však, že Čína má své vlastní ztracené město? Toto město je známé jako Šimao a jeho stáří se odhaduje na více než 4000 let. Nachází se v severní Číně a bylo objeveno teprve v roce 1976, kdy skupina zemědělců kopajících studnu narazila na neobvyklé starověké artefakty. To, co se jim dosud podařilo objevit, bere dech. Ve městě se nachází mohutná pyramida vysoká přes 70 metrů a také četné jámy plné lidských lebek, které svědčí o temné a tajemné minulosti. Jsou zde také rozsáhlá obranná díla, nástěnné malby a další artefakty, které naznačují, že oblast kdysi obývala vyspělá a složitá společnost. Stejně jako u mnoha jiných ztracených měst, není jeho historie zcela jasná. Někteří naznačují, že bylo opuštěno v důsledku sucha nebo záplav, zatímco jiní spekulují, že to byl důsledek válečných konfliktů. Chtěli byste navštívit Čínu? Napište nám do komentářů. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud chcete vidět další videa, která jsme nahráli, klikněte na jedno na obrazovce nebo se podívejte na kanál. Děkujeme za zhlédnutí a nashledanou příště.